vás lidi, máte rádi houpačky, jako tady na můj kámoš Danek? Pokud ano, hned se nám tady ragdolnul. Kamo, ještě ne, ale no a dneska tady budeme mít největší faily na houpačkách, neboli třeba, že spadnete, zakopnete, nebo vám třeba slíte čepice, nebo si strhnete kalhoty, co? Takže jdeme rovnou k první věci, co se vám může stát na houpačce. První věc, když se budete moc houpat, tak můžete takhle spadnout. A to prostě prasácky bolí. Takže se jdeme přesunout k druhé věci. Druhá věc! Když takhle budete kopat do houpačky, tak vám utrhne koule. Kámo, no nic. My se jdeme přesunout na třetí věc. Kámo. Třetí věc. Pokud už vás houpačky nebaví a budete dělat ještě hloupější nesmysly na pískovištích, můžete dopadnout až tak, že pojedete do nemocnice. Ty vole. Já jdu trošku dál, jo, daily reminder. Takže čtvrtá věc. Pokud nemáte rádi houpačky, v žádném případě na ně neházejte hračky, jinak se vám to může pěkně vymstít. Tady je to autíčko. Kde je? Pěkný houpačky. Tady je to petový autíčko. Ty mě taky strašný. Kde je? To auto mě štve už. Jo. Je to mej pískoviště. Fuj, nechci mít písková ruce. Znova. To je poslední a tohle je všechno. My se s vámi čekáme. Čau.